Dobrý den, mé jméno je Jakub Karpíšek. A mé jméno je Marek Šobr. Oba dva studujeme Střední průmyslovou školu elektrotechnickou v Plzni a připravili jsme si pro vás úvodní video k našemu výrobku na Technickou olympiádu Plzeňského kraje roku 2024. Toto je náš výrobek a jedná se o stereofonní zesilovač ve třídě AB s výkonem 2x20 W typu Transivat TV40. Je to zapojení dle Elektrotechniky Praha, konkrétně dle návrhu Jiřího Jandy z roku 1974. Skříň tohoto Transivata byla speciálně manuálně zaoblena kvůli lepší vizáži a také celá tato dřevěná skříň z dubu z masivního dřeva byla namořena také kvůli lepší vizáži celého výrobku. Vidíte, že díky tomu namoření je ta barva mnohem lepší a ladí mnohem více s předním panelem celého výrobku. Na levé části předního panelu se nachází hlavní síťový vypínač a nad ním je doutnavka signalizující provoz. Přejdeme mi doprava, zde se nachází knoflík symetrie obou kanálů. Následně napravo od něj je knoflík pro nastavení korekce basů, výšek, nastavení hlasitosti, přepínač mono stereo a přepínač pro zapnutý gramofonového předzesilovačem a následně volič vstupů. Zadní panel zaujímá chladič tranzistorů, do kterého jsou zakomponovány vstupy. Jedná se o gramofonový vstup, vstup pro rádio, univerzální vstup a vstup pro magnetofon. Vedle nich jsou pak výstupy pro levý kanál, pravý kanál a pro kvazi-kvadrofonní poslech. Pro ty, které by zajímalo konkrétní zapojení našeho tranzistorového zesilovače, se na něj nyní můžete v celé kráse podívat. Nyní nám dovolte vám pustit malou hudební ukázku. My vám děkujeme za pozornost a těšíme se na vás 1.2. na Západočeské univerzitě.